Vzpomenu si na Martina. Klidně. Tak, kdyby tady byl Alois, tak nás bude honit, ten se omlouval. Omlouval se Radim a omlouvala se Zuzka Hloušková. Tak. Vážení členové zastupitelstva obce, dámy a pánové, milí diváci online přenosu. Dovolte mi, abych vás přivítal na 24. zasedání zastupitelstva obce. Zasedání zastupitelstva obce bylo včas a řádně svoláno. Je přenášeno online a z jednání vzniká záznam, který bude po anonymizaci uveřejněn způsobem umožňující dálkový přístup. V současné době je přítomno 12 členů zastupitelstva obce. Z dnešního jednání se omluvil inženýr Alois Liška, inženýr Radim Brenner a paní Zuzana Hloušková. Paní Ivana Pešková odchází k 31.12.2025 do zaslouženého důchodu, proto mi dovolte, abych jí poděkoval za všechna zastupitelstva obce, která s námi i s předchozími zastupiteli absolvovala. Novou zapisovatelkou pověřuji paní inženýrku Magdalenu Bartlovou. Toto pověření platí do konce volebního období. Jelikož je přítomna nadpoloviční většina členů obecního zastupitelstva, je zasedání usnášení schopné. Program dnešního jednání je uveden na pozvánkách. Byl také řádně zveřejněn na úřední desce obce Střelice. Ale přesto vás s ním seznámím. Za prvé zahájení, za druhé schválení v programu jednání, za třetí volba ověřovatelů zápisu a návrhové komise, za čtvrté zpráva o činnosti Rady obce Střelice od 23. zastupitelstva obce, za páté rozpočtové opatření číslo 10/2025, za šesté rozpočtové opatření číslo 11/2025, za sedmé rozpočet obce na rok 2026, za osmé střednědobý výhled rozpočtu obce na rok 2027 až 2028, za deváté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice Junák Český skaut, za desáté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice Fotbalový klub Střelice zapsaný spolek, za jedenácté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice Tělocvičná jednota Sokol Střelice, za dvanácté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice SDH obce Střelice, za třinácté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice Římskokatolická farnost, za patnácté žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice
Myslivecký spolek Vírovka, přeskočil jsem bod 14, žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice, včelařský spolek ve Střelicích. Za 16. žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice, Sdružení rodičů a přátel základní školy. Za 17. žádost o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice, diecézní Charita Brno. Za 18. předávací protokol základní školy a mateřské školy Střelice. Za 19. nákup pozemku parcelní číslo 3419/29 a parcelní číslo 3441/60 KU Střelice u Brna. Za 20. smlouva o bezúplatném převodu pozemku 3466/12 a parcelní číslo 3466/18 KU Střelice u Brna. 21. smlouva o bezúplatném převodu parcelní číslo 3466/20. Bod 22. smlouva o bezúplatném převodu pozemku parcelní číslo 3466/14 a parcelní číslo 3466/16 KU Střelice u Brna. Bod 23. smlouva o bezúplatném převodu pozemku parcelní číslo 27/2 a parcelní číslo 27/3 KU Střelice u Brna. Bod 24. návrh obecně závazné vyhlášky o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Bod 25. dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo akce Polní cesta C20. Bod 26. dodatek ke smlouvě na svoz a využití recyklovaných složek komunálního odpadu. Bod 27. směrnice číslo 3/2025 pro tvorbu a používání sociálního fondu obce Střelice. Bod 28. obecně závazná vyhláška obce o zákazu odpalování pyrotechnických výrobků a jejich užívání k provádění ohňostrojových prací nebo ohňostrojů. Bod 29. rozprava, 30. závěr. To je program dnešního zastupitelstva a já zde mám ještě, že bychom doložili, pokud bude zastupitelstvo souhlasit, a to je nákup pozemku parcelní číslo 3465/15 od Správy železnic a zápis kontrolního výboru číslo 12 a 13. Žádá ještě někdo doplnění nebo změnu programu? Pokud tomu tak není, nechávám hlasovat. Kdo je pro, abychom se tímto programem řídili? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Program dnešního zastupitelstva je schválen. Přistoupíme k bodu 3. Volba ověřovatelů zápisu a návrhové komise. Za ověřovatele zápisu z dnešního jednání navrhuji paní magistru Helenu Fialovou a pana Petra Rosívala. Jsou jiné návrhy? Není tomu tak, nechávám hlasovat. Kdo je pro, aby paní Helena Fialová byla ověřovatelem zápisu? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Paní Fialová. Kdo je pro, aby pan Petr Rosíval byl ověřovatelem zápisu? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Petr Rosíval. Zápis dnešního jednání bude v čistopisu připraven v kanceláři podatelny obecního úřadu a paní inženýrka Magdalena Bartlová vás vyzve ke kontrole. Do návrhové komise dnešního jednání zastupitelstva obce navrhuji
pana Jana Pernikáře a pana Jana Dlabku. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, nechávám hlasovat. Kdo je pro, aby členem návrhové komise byl pan Jan Pernikář? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování. Pan Jan Pernikář. Kdo je pro, aby členem návrhové komise byl pan Jan Dlabka? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Návrhová komise je schválena. Přistoupíme k bodu číslo 4. Zpráva o činnosti Rady obce Střelice. Jako každé zastupitelstvo obce je pravidelným bodem zpráva Rady obce o její činnosti mezi jednotlivými zasedáními zastupitelstva obce. Od konání zastupitelstva obce číslo 23 se Rada obce sešla 3krát. Zápis z Rady obce číslo 80 až 82 jste obdrželi mailem. Má někdo k zápisům z Rady dotazy? Pokud tomu tak není, tak navrhuji, aby zastupitelstvo obce vzalo zprávy Rady obce, zápisy z Rady obce na vědomí. Přistoupíme k bodu číslo 5. Rozpočtové opatření číslo 10/2025. Předkládáme vám rozpočtové opatření číslo 10/2025 reaguje na reálný vývoj finančních operací v obci za měsíc říjen v roce 2025. Podklady naleznete v materiálu číslo 1. Rada obce a finanční výbor doporučují předložené rozpočtové opatření číslo 10 a 2025 vzít na vědomí. Má někdo nějaký dotaz? Paní Bartoňová. Děkuji, dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat na 2 položky. Jedna je oprava Střelického potoka, tam byla nějaká plánovaná a nebyla uskutečněna. Tak, přesně tak. V rozpočtu jsme měli opravu, ale bohužel k tomu nedošlo, tudíž tyto peníze byly využity na jiné potřebné záležitosti. Takže to je ta minusová položka. A potom je tady pořízení lavičky, asi laviček a stolu u Kesy. Tak, to budou zítra montovat. Aha. Je to firma Urbania, kterou její nabídku schválila Rada obce a zítra to mají montovat u Kesy. Tak. Má někdo další dotazy? Pardon, zítra, ve čtvrtek, jo? Já jsem se spletl. Ve čtvrtek je dohoda, že ve čtvrtek to budou montovat. Tak. Pokud tomu tak není, tak zastupitelstvo obce bere na vědomí. Přistoupíme k bodu 6 a poprosím pana místostarostu. Dobrý večer. V materiálu číslo 2 vám předkládáme podrobně rozepsané rozpočtové opatření číslo 11 2025. Rozpočtové opatření zpracované společně s našimi účetními paní Helenou Švestkovou a paní Evou Megovou reaguje na skutečný vývoj finančních operací v listopadu v roce 2025. Rada obce i finanční výbor doporučují předložené rozpočtové opatření číslo 11/2025 vzít na vědomí. Má někdo dotaz k tomuto rozpočtovému opatření? Pokud tomu tak není, tak zastupitelstvo obce bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 11/2025. Přistoupíme k bodu číslo 7. Rozpočet obce Střelice pro rok 2026.
Rozpočet obce pro rok 2026 byl řádně vyvěšen na úřední desce od 28. listopadu 2025. Je sestaven jako vyrovnaný. Byl projednán finančním výborem. Byli s ním seznámeni také všichni zastupitelé. Podklady naleznete v materiálu číslo 3. Rada obce i finanční výbor doporučují předložený rozpočet na rok 2026 schválit. Má někdo dotaz k tomuto bodu? Pan Jan Pernikář. A šlo by jenom vysvětlit vlastně položky pro občany, že už je tam vlastně položka pošta provoz, 1 milion korun. A pak je tam i policie obecní. Ano. Děkuju. Určitě si vzpomenete, že jsme na minulém zastupitelstvu měli zde pozvaného hlavního manažera, který má poštu Partner na starosti. On nám to odprezentoval a zastupitelstvo obce pověřilo radu dalším jednáním. My jsme s panem manažerem v kontaktu, jsme dohodnutí, že není zatím kam spěchat. Nejpozději to vidí na prázdniny, červenec, maximálně září. Takže příští rok jsme připraveni poštu Partner jako obec provozovat, pravděpodobně od tohoto data, jak jsem řekl, buď prázdniny nebo září. Oni teďka nám mají předložit návrh smlouvy, jednak kupní na tu budovu. To jsme tady minule řešili, je to 5 700 000 podle odhadu. Dále ten provoz pošty Partner, to také jsme tady slyšeli a řešili, tudíž předpokládám, že v únoru to bude bodem programu zastupitelstva. Tak a druhá věc je městská policie. Naskytla se možnost, že by tuto službu pro obec Střelice, a nejenom pro obec Střelice, ale také pro Ořechov, Želešice, Ostopovice a Silůvky provozovala městská policie města Modřice. Město Modřice zakoupilo nebo má objednáno pro tuto policii služební auto. Sídlo této policie by bylo v Ořechově. Ořechov nabízí volné prostory bývalého bytu. Jak jsem už zmiňoval a schvalovali jsme vlastně i tu smlouvu o provozu, tak je tam cena 2 500 za hodinu té služby. Není to levná záležitost, ale na radě diskutujeme, kolik hodin týdně budeme potřebovat, protože se sestavuje nějaký harmonogram tady této služby i v těch dalších obcích, tak, aby jsme společně s těmi obcemi, jak jsem je jmenoval, dokázali zaplatit ten provoz. Město Modřice nechce tyto policisty finančně platit, oni je vybaví, jak po té odborné stránce, budou jim zajišťovat školení, zajistí jim to vozidlo, jak jsem řekl, ale nechtějí je platit. Tudíž oni navýší o 2 lidi zatím počet tady té městské policie, která by se měla věnovat právě těmto obcím. Samozřejmě diskutujeme o tom, že to nebude zpočátku 24 hodin, ale budeme vděční i za 8 hodin, řeknu, denního provozu. Ale uvidíme, toto se stále ještě diskutuje. A jak jsem zmínil, pro Střelice Ořechov má 10 až 12 hodin a když jsme si propočítávali, tak nás měsíčně, když půjdeme 8 až 10 hodin, tak by nás to vycházelo na 100 000 za měsíc, což za ten rok nejsou malé peníze, ale jak všichni víte, policii potřebujeme, protože tady řešíme spoustu vraků, špatně zaparkovaná auta, odchyt psů a další problémy. Tudíž bychom byli rádi, kdyby tato policie mohla, a teď nechci slibovat, protože Modřice řekli termín od 1. dubna, proto ta položka tam je, ten 1 000 000 korun, ale já nedokážu říct, jestli to bude duben, anebo jestli to bude
třeba od toho července. Ale jsme opravdu ve vážném jednání, že se to příští rok uskuteční. Děkuji. Má někdo další dotaz? Paní Bartoňová? Děkuji. Já bych spíš asi taky žádala nějaký komentář k tomu, že měli jsme 2 roky položku v rozpočtu ohledně nějaké studie nebo projektové dokumentaci, také komunikaci od Antonína Smutného po černý chodníček mezi fotbalovým hřištěm a koupalištěm. Vlastně minulý čtvrtek jsme byli seznámeni s nějakou studií, ale myslím, že jsme se domluvili, že bude přepracovaná a i když vlastně navazovala na lokalitu Rybničky, takže bude, řekněme, rozdělena na to, co se dá realizovat, aby se lidé slušně dostali k workoutovému hřišti a kolem fotbalového hřiště. Takže na toto provedení vlastně asi čekáme. Tak, přesně. A pak nějaký harmonogram, v podstatě tím, že jsme to viděli až minulý týden, znamená to, že v příštím roce toho asi moc očekávat nemůžeme. A vlastně další položkou je, že se konečně dokončí teda i k tomu přizpůsobené nějaké to pouliční osvětlení. Ano. Já jenom to doplním, ano, o tomto diskutujeme už delší dobu. Konečně jsme došli k nějakému návrhu studie, jak by to v této lokalitě Rybníky a vlastně kolem koupaliště a propojení k černému chodníku a kolem fotbalového hřiště na Antonína Smutného mohlo vypadat. Protože nás tam tlačí i majitelé pozemku, kteří by tam chtěli stavět. Tudíž jsme připravili studii, že je tam možná, řeknu, kanalizace gravitační, je tam určitě možné nízké napětí, elektrická energie a vodovod. Toto v té studii se objevuje, ale tak, jak tady Eva Bartoňová řekla, tak jsme se dohodli, že tuto studii upravíme, protože považujeme všichni v této době za zbytečné, aby se tam budovalo parkoviště u fotbalového hřiště a Sokoly by nám část svýho pozemku z hřiště museli prodávat. Bylo by to docela složité a my teďka v této fázi nebo v tomto období to parkoviště tak nutně nepotřebujeme, protože jsme udělali na školní nové parkoviště 52 míst a plánujeme ještě, řeknu, pro koupaliště právě na těch Rybníkách, nějaké takové provizorní na ty 2 měsíce. Tudíž jsme se rozhodli, že to parkoviště tam v této fázi nebude a ta studie, tak jak to tady bylo řečeno, bude rozdělena na několik etap. V prvé fázi určitě bychom udělali to osvětlení a ten chodník kolem hřiště a pak budeme pokračovat. Protože, jak jsem řekl, někteří lidé, majitelé těch zahrad by tam chtěli stavět, tudíž my taky na to musíme být připraveni. Děkuji. A potom si myslím, že taky rodiče potěšíme, že se bude investovat do školy, plánovat se nějaká oprava. Ano, ano. Ale tím, že jsem nebyla na přípravné schůzce nebo pracovním jednání, tak jsem se chtěla zeptat, co vlastně to obsahuje, protože víme, že je potíž s lehkým zdivem, řekněme, ve prostorách jídelny, ten sklep, vlastně ty šatny jsou takové vlhké a potom vlastně i to zateplení střechy. Jestli to obsahuje, nebo bude chystaná jenom nějaká příprava projektová? Tak já řeknu asi tolik. Shodli jsme se na tom sezení, když jsme prodiskutovali na pracovním setkání zastupitelů, když jsme diskutovali tento rozpočet, tak jsme se shodli, že zařadíme zateplení, vlastně těch prostorů půdních v mateřské škole v Cihelně. To je ta stávající budova, která byla zastřešena někdy v roce 2013-14, teď nevím, ale chybí tam ta tepelná izolace, tak na tom jsme se shodli, ty peníze jsou v rozpočtu pro mateřskou školu v Cihelně. Co se týká budovy základní školy na ulici Komenského, tak zaprvé máme i v rozpočtu zhotovení projektové dokumentace ke stavebnímu povolení na rozšíření jídelny a kuchyně. To bychom chtěli v příštím roce opravdu připravit, tak, aby obec v roce 2027 mohla tuto jídelnu s kuchyní realizovat. Příští rok také chceme řešit šatny pro žáky, protože, jak všichni víte, jsou tam zastaralé takové šatní klece, bych to nazval. Není to jednak ani estetický, ani bezpečný. Tudíž toto by se mělo
Snad doufám, že to stihneme během prázdnin zrealizovat. Myslíme i na tu vlhkost, která bude předmětem, řeknu, odborníků na vlhkost. Nechci slibovat, protože nevím, jakým způsobem tam ten návrh bude. Teď jsme třeba řešili, teď odbočím trochu, v knihovně a provádělo se tam vlastně takové navrtání, kde se taková, řeknu odborně, stavební emulze tlačila pod tlakem do spár a vlastně tato emulze by tu vlhkost měla zastavit, ale toto musí říct odborníci, až prostě přistoupíme k těm šatnám ve škole. To teďka nedokážeme posoudit. Má někdo další dotaz? Pan Pernikář? Jenom teda, jestli je teda počítáno teda v té škole s tím zateplením té půdy? Ve škole zatím není, protože chceme takzvanou energetickou studii na celou školu. My chceme řešit po té energetické stránce, řeknu, to znamená jednak v jakém je to stavu, po té tepelné odolnosti nebo izolaci, ale také chceme řešit vytápění té budovy, chceme řešit v budoucnu, jak by mohla být fotovoltaika, tudíž by se měla udělat nějaká kompletní energetická studie, jak tu budovu vůbec řešit a uchopit po té energetické stránce. Tu energetickou studii potřebujeme i pro tu jídelnu a kuchyni, protože my tam nevíme, jaký zdroj tam zvolit a toto nám musí říct odborníci. Děkuji. Má někdo další dotaz? Pokud tomu tak není, tak já poprosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje rozpočet obce Střelice na rok 2026. Děkuji. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Rozpočet obce Střelice na rok 2026 byl schválen. Přistoupíme k bodu číslo 8. Střednědobý výhled rozpočtu pro roky 2027 až 2028. Střednědobý výhled byl vyvěšen také na úřední desce od 28. listopadu 2025. Je sestaven také jako vyrovnaný. Byl projednán finančním výborem, byli s ním seznámeni všichni zastupitelé. Podklady naleznete v materiálu číslo 4. Rada obce a finanční výbor doporučují předložený střednědobý výhled rozpočtu pro roky 2027 až 2028 schválit. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud nikdo nemá žádné dotazy, tak poprosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje střednědobý výhled rozpočtu pro rok 2027 až 2028. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Střednědobý výhled pro roky 2027 až 2028 byl schválen. Přistoupíme k bodu číslo 9. Začínáme řešit dotace pro spolky. A tento bod přímo se týká žádosti o poskytnutí individuální dotace pro střelický junák. Junák Český skaut středisko Vahingpe Střelice, zapsaný spolek, žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 180 000 korun českých. Dotace bude využita na doplnění táborového a sportovního vybavení, na úpravy venkovních ploch kolem klubovny. Podklady naleznete v materiálu číslo 5. Rada obce doporučuje schválit částku 150 000 korun českých.
Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Já jenom doplním, že vlastně na radě jsme tady těmto dotacím věnovali poměrně hodně dlouhou dobu a shodli jsme se, že prostě není možné v plné výši poskytnout ty dotace všem spolkům, tak vidíte i tady u skautů. Snažili jsme se v minulých letech přispět na klubovnu ve vyšších částkách, tady o těch 30 000 to krátíme, i když jsme si vědomi, že skaut velice dobře ve Střelicích funguje, má spoustu, teď odhadnu snad 300 dětí. Je to tak, Marku, nebo kolik? 200? 185, tak jsem to navýšil o hodně, to jsem špatně odhadl, to asi Sokolí mají tolik členů, ale 185 členů je taky pěkný počet a víme dobře, že potřeba podpořit práci s mládeží. Tak, má někdo dotaz k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti Junák, Český skaut, středisko Vahingpe, Střelice, ZS z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 150 000 korun českých. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace pro střelické skauty Junák byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 10 a poprosím pana místostarosty, je to žádost o poskytnutí individuální dotace pro fotbalový klub Střelice. Zapsaný spolek FK Střelice žádá i o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 600 000 korun českých. Dotace bude využita na opravu oplocení a vchodové brány, vybudování druhé brány do areálu pro příjezd techniky, údržbu travnatých ploch a nákup techniky na údržbu trávníku. Rada obce doporučuje v rámci individuální dotace schválit částku ve výši 520 000 korun českých. Děkuji panu místostarostovi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu, pokud někdo má dotaz. Není tomu tak, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti fotbalového klubu Střelice, zapsaný spolek z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 520 000 korun českých. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Střeličtí fotbalisti mají schválenou dotaci ve výši 520 000 korun českých. Přistoupíme k bodu číslo 11. Dostáváme se k Sokolům a to je žádost o poskytnutí individuální dotace pro tělocvičnou jednotu Sokol Střelice. Tělocvičná jednota Sokol Střelice žádá o dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 780 000 korun českých. Dotace bude využita na údržbu sokolovny, provoz oddílu, kulturní akce, výmalbu části sokolovny a nátěr vchodových dveří. Podklady naleznete v materiálu číslo 7. Rada obce doporučuje schválit částku 700 000 korun českých. Zde doplním, nebo možná pan místostarosta jako předseda Sokola, kolik mají Sokolové členů přibližně? 1. lednu letošního roku to bylo přes 520 000. Tak. 520 členů. Tak, oba dva navyšujeme, ale 520 členů je taky pěkný počet. Takže, jak vidíte, určitě se prezentují a na příští rok mají naplánovaný také sportovní akce a kulturní akce, tudíž je potřeba je také podpořit. Má někdo dotaz k tomuto bodu? Tady pan místostarosta. Nemám dotaz, nicméně jako starosta Sokola musím upozornit, že jsem možná pro někoho ve střetu zájmu a tudíž se hlasování nezúčastním. Tak ano, děkujeme za informaci.
Pokud není žádný jiný dotaz, připomínka, tak prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti tělocvičné jednoty Sokol Střelice z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 700 000 korun českých. Děkuji. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace ve výši 700 000 korun českých pro tělocvičnou jednotu Sokol Střelice byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 12. Žádost o poskytnutí individuální dotace pro sbor dobrovolných hasičů obce Střelice. Sbor dobrovolných hasičů obce Střelice žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce pro rok 2026 ve výši 600 000 korun českých. Dotace bude využita na kulturní a sportovní akce, ale také hlavně na nákup nového 9místného automobilu dodávky. Podklady naleznete v materiálu číslo 8. Já jenom doplním, je to jako jednorázová, jednoúčelová dotace, kdy vlastně hasiči potřebují tyto finance na to nové auto. Příští roky jsme domluveni, že budou žádat tu svoji optimální částku kolem 100 000. Proto Rada obce doporučuje schválit částku 450 000 korun českých. Otevírám diskuzi. Má někdo dotaz, připomínku? Petr Rozsíval, starosta hasičů. Já jenom bych chtěl informovat zastupitele, že z důvodu možného střetu zájmu se nebudu účastnit hlasování. Děkuji. Členů máme asi 150 a dětí asi 60. Dohánějou skauty. Teď to budeme, Pepo, přesně vědět. Pamatuj si to. Tak a já ještě jenom krátce doplním, že také jsme dohodnuti, když obec bude potřebovat půjčit třeba na rozvoz obědu, když se nám auto poláme, nebo něco budeme potřebovat dovést, tak hasiči jsou ochotní nám toto auto zapůjčit. To je jenom pro vaši informaci. Paní Bartoňová má dotaz nebo někdo další? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti sboru dobrovolných hasičů obce Střelice, zapsaný spolek, z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 450 000 korun českých. Děkuji. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace pro střelické hasiče ve výši 450 000 korun českých byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 13. Žádost o poskytnutí individuální dotace pro římskokatolickou farnost Střelice. Prosím pana místostarosty. Římskokatolická farnost Střelice u Brna žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 250 000 korun českých. Tato dotace bude využita na provoz, opravy kostela a přilehlého areálu. Rada obce doporučuje v rámci individuální dotace schválit částku ve výši 200 000 korun českých. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud tomu tak není, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Pardon, ať víme, o čem hlasujeme. Prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti římskokatolické farnosti Střelice u Brna z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 200 000 korun českých. Děkuji. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace ve výši 200 000 korun českých pro římskokatolickou farnost ve Střelicích byla schválena. Bod číslo 14. Žádost o poskytnutí dotace pro včelařský spolek ve Střelicích.
Pardon. Včelařský spolek ve Střelicích u Brna žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 100 000 korun českých. Dotace bude využita na činnost spolku a budování včelařského areálu ve Střelicích. Podklady naleznete v materiálu číslo 10. Rada obce doporučuje schválit 80 000 korun českých. Se jenom zeptám pana Smištíka, kolik mají včelaři členů, ať to víme všichni, když už jsme to otevřeli. Tak včelíček máte hodně. Tak to je pěkný. A jak všichni víte, tento areál je v lokalitě nad Myslivnou, tudíž se tam každý, kdo jde na vycházku, může podívat a zastavit. Je to i v rámci takové naučné výchovy, jak ty včeličky pracují a co je možného od nich očekávat. Tak, jestli má někdo další dotaz, můžete se ptát. Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi. Jo, pan Smištík. Já mám střet zájmu, takže nebudu hlasovat. Dobře, děkujeme. Tak, návrhová komise. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti včelařského spolku ve Střelicích u Brna z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 80 000 korun českých. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Ano, děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace ve výši 80 000 pro včelaře ve Střelicích byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 15 a to je žádost o poskytnutí dotace myslivecký spolek, zapsaný spolek. Tak prosím, pana místopředsedo. Myslivecký spolek Vírovka žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 70 000 korun českých. Dotace bude využita na údržbu a opravy mysliveckých zařízení, podporu pro práci s dětmi a jako příspěvek na pořádání kulturních akcí v obci. Rada obce doporučuje v rámci individuální dotace schválit částku ve výši 55 000 korun českých. Takže jste slyšeli, Rada obce myslivci žádají 70 000, Rada obce doporučuje schválit 55 000. Tak, kolik je myslivců, Vojto? Tak to je pěkný. Dobře, má někdo dotaz na myslivce, na dotaci k myslivcům? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti mysliveckého spolku z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 55 000 korun českých. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Myslivci mají schválenou dotaci ve výši 55 000 korun českých. Přistoupíme k bodu číslo 16 a to je žádost o poskytnutí dotace pro Sdružení rodičů a přátel základní školy. Prosím pana místostarosty, můžu? Tak, děkuji. Sdružení rodičů přátel základní školy Střelice žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 55 000 korun českých. Rada obce doporučuje předloženou žádost schválit a jedná se o dotaci použitou na školní ples, pardon, já to nemůžu přečíst, já se přiznám. Děkuji, to jsou přesně ty slova, které mě bere pan Štrebinger z úst. Je to na školní ples, dýňová slavnost, akce pořádaných den dětí a podobně. Takže Rada obce doporučuje částku 55 000 korun českých schválit. Ano, já doplním, jsou to tradiční akce, jsou vyhledávané ty akce, hlavně dětma.
ať je to před Vánocemi, ty práce s dětmi, když se tradičně v tom první sobotu adventní, tak se konají tady ty předvánoční různé práce, ozdoby a tak dále, pečou se vánočky a je to velice zajímavý a velice dobrý a už je to taková tradice. Jo. A jsou to další akce, je to ples SRPŠ v lednu, teď myslím bude 23. v roce 26 a další akce, takže určitě je potřeba to podpořit. Má někdo nějaký dotaz? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti SRPZŠ z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši 55 000 korun českých. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace ve výši 55 000 korun českých pro Sdružení rodičů a přátel základní školy ve Střelicích byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 17 a to je žádost o poskytnutí individuální dotace pro diecézní charitu Brno. Diecézní charita Brno žádá o individuální dotaci z rozpočtu obce Střelice pro rok 2026 ve výši celkové výši 173 335 korun českých. Dotaci žádají využít následovně 97 000 pro pečovatelskou službu ve Střelicích, to zajišťuje diecézní charita Rajhrad, a částku 75 555 korun českých pro bývalého opatrovance obce, který bydlí v chráněném bydlení v Boskovicích, to zajišťuje diecézní charita Boskovice. My jsme se tomu na radě dlouho věnovali. Víme, že jeden náš opatrovanec byl převeden, řeknu, do chráněného bydlení právě v Boskovicích, ale shodli jsme se na tom, že v plné výši tuto částku nemůžeme poskytnout, tudíž navrhujeme 35 000 a jednáme s městem Boskovice o tom, aby si svého opatrvance, aby si ho vzali pod sebe, aby se mu věnovali, protože my tady máme svých opatrovanců 27, tudíž máme s nimi své starosti, své výdaje, tudíž jsme si dovolili tuto částku snížit. A opravdu jsme v jednání jak s charitou, tak s městem Boskovice. A budeme se snažit, abychom to do konce tohoto roku vyřešili. Tak to jenom proto, že Rada obce doporučuje zastupitelstvu schválit pro pečovatelskou službu diecézní charitu Rajhrad požadovanou částku ve výši 97 780 korun českých. My jsme za tuto službu vděční a jsme rádi, že Rajhrad tuto službu ve Střelicích poskytuje. A dále teda pro chráněné bydlení je to diecézní charita Boskovice 35 000 korun českých. Má někdo dotaz k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje individuální dotaci na základě žádosti neziskové organizace diecézní charita Brno z rozpočtu obce pro rok obce Střelice pro rok 2026 následovně. Pečovatelská služba ve Střelicích diecézní charita Rajhrad ve výši 97 780 korun a chráněné bydlení diecézní charita Boskovice ve výši 35 000 korun. Tak, děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dotace pro diecézní charitu Brno v uvedených částkách byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 18 a to je předávací protokol pro základní školu a mateřskou školu Střelice. Obec Střelice předává, ty to máš teďka za úkol, tak se omlouvám, pojď. Já jsem si to špatně označil. Tak Nevadí.
Za účelem zvýšení kvality internetového připojení a doplnění počítačového vybavení na základní škole a také usnadnění údržby všech areálů základní a mateřské školy investovala obec do pořízení věcných prostředků, jako jsou monitory a počítače pro učitele a vedení školy v hodnotě 237 541 korun českých, Wi-Fi sítě v výši 304 529 korun českých, traktorové sekačky za 185 130 korun českých a nájezdové rampy v ceně 1777 korun českých. Schválením na dnešním zastupitelstvu převezme škola tento majetek do užívání. Rada obce doporučuje předložený předávací protokol na předání věcných prostředků do hospodaření základní školy a mateřské školy Střelice schválit. Děkuji panu místostarostovi, omlouvám se, Surát, že ten bod si vzal, že jsem si odpočal. Má někdo dotaz k tomuto bodu? Je to přesně tak, jak pan místostarosta sdělil. Zakoupili jsme nové věci, zafinancovala obec a oni se o to teď musí starat, dostávají to do hospodaření. Pokud není žádný dotaz, prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje předávací protokol se základní školou a mateřskou školou Střelice. Obec Střelice na základě předávacího protokolu předává do hospodaření základní školy a mateřské školy Střelice. Jiný drobný dlouhodobý hmotný majetek na podrozvahovém účtu 902 umístěný v budově základní školy v hodnotě to bude 1 770 1 tisíc? Jo, takže to je jenom 1 777 korun českých. Drobný dlouhodobý hmotný majetek 028 umístěný v budově základní školy v hodnotě 237 541 korun českých. Dlouhodobý hmotný majetek 032 umístěný v budově základní školy v hodnotě 489 659 korun českých. Základní škola, mateřská škola zařadí majetek do užívání a naváže na odepisování majetku od ledna 2026. Paní účetní to připravila, tak by to mělo být v pořádku. Tak, děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Ano, děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Předávací protokol pro tyto věcné prostředky byl schválen pro základní školu a mateřskou školu Střelice. Přistoupíme k bodu číslo 19 a tím je nákup pozemku parcelní číslo 3419/29 a parcelní číslo 3441/60 v KU Střelice u Brna. Jedná se o nákup pozemků parcelní číslo 3419/29 o výměře 117 metrů čtverečních a parcelní číslo 3441/60 o výměře 1957 metrů čtverečních KU Střelice u Brna. Jedná se o lokalitu u Čepra mezi stávající cestou a železniční tratí. Je to vlastně ta oblast, když jedete od sběrného dvora směrem k hlavní silnici na Troubsko po pravé straně. Obec tyto pozemky může různě využít pro občanskou vybavenost, například hřiště pro mládež, skatepark, odstavné parkoviště a jiné potřebné věci. Cena pozemku celkem 859 000 korun českých bez DPH, zdůrazňuju. Celková výměra, když si to sečtete, těch 117 a 1957, tak vychází 2074 metrů čtverečních. A když si propočítáte s cenou v DPH, tak to vychází na 501 korun českých za metr čtverečních. Když to nekoupíme my jako obec, tak to určitě koupí nějaký podnikatel pro nějaké své účely. Je pravda, že je to omezené, že se tam těžko bude něco stavět jako budova, nějaký areál, protože se tam plánuje horkovod. Je to v ochranném pásmu drah
Ale pro tyto účely, které jsem jmenoval, volali jsme i na Správu železnic, tak nevidí tady v těch prostorách jako zpevněné plochy pro odstavné parkoviště. I ten skatepark jsme zkoušeli a řekli, že v tom nevidí problém. Takže Rada obce doporučuje zastupitelstvu nákup pozemků 3419/29 a parcelní číslo 3441/60 KU Střelice u Brna schválit. Ono je to na první pohled vysoká částka. Je to 1 milion korun, ale myslím si, že o tom mluvíme, že by obec tyto pozemky mohla pro ty účely, které jsem jmenovala, pro další účely, které mě ani teďka nenapadají, že může využít. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pardon. Jedná se o to, že my musíme, a já jsem vám to tam dával, vlastně mít to v usnesení, že s tou cenou souhlasíme. Jo? Toto ještě není kupní smlouva, ale že s tím souhlasíme, aby to představenstvo Správy železnic mohlo také schválit a mohli počítat s tím, že my o to opravdu za tuto cenu, že to chceme koupit. Takže pokud nemáte žádný dotaz, tak prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje nákup pozemků parcelní číslo 3419/29, výměra 117 metrů čtverečních a parcelní číslo 3441/60, výměra 1957 metrů čtverečních, katastrální území Střelice u Brna. Navržená kupní cena 859 000 korun bez DPH. Kupní smlouva bude uzavřena mezi obcí Střelice a státní organizací Správy železnic IČO 70 99 42 34. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu podpisem souhlasu s navrhovanou cenou pro nákup pozemku. Takže děkuji za přečtení. Nechávám hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak, tudíž tento bod nákup pozemku 3419/29 a parcelní číslo 3441/60 bylo to schváleno za ty uvedené částky. Tak a přistoupíme k bodu číslo 20 a začínáme se věnovat dalším pozemkům. Smlouva o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci. Jedná se o pozemek parcelní číslo 3466/12 a parcelní číslo 3466/18 KU Střelice u Brna ve vlastnictví České republiky. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových předkládá smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, pozemek parcelní číslo 346612 a parcelní číslo 346618 KU Střelice u Brna. Jedná se o pozemky pod chodníkem, je to ulice Tečická, je to chodník a část zeleně, o kterou se staráme. Tudíž je to bezúplatně, tak je potřeba toho využít. Materiál číslo 16, pokud chcete něco o tom vědět. Rada obce doporučuje schválit smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva mezi obcí Střelice a Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových k nemovité věci pozemek 3466/12 a parcelní číslo 3466/18 KU Střelice u Brna. Otevírám diskuzi. Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, pozemek parcelní číslo 3466/12 a parcelní číslo 3466/18 v katastrálním území Střelice u Brna. Smlouva bude uzavřena mezi obcí Střelice a státní organizací Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových IČ 69 79 71 11. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu obce podpisem smlouvy. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji.
Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Smlouva byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 21. Prosím pana místostarostu. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových předkládá smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 3466/20 v katastrálním území Střelice u Brna ve vlastnictví České republiky. Jedná se o pozemek pod chodníkem v ulici Tečická. Rada obce doporučuje schválit smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva mezi obcí Střelice a Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových k nemovité věci pozemek parcelní číslo 3466/20 v katastrálním území Střelice u Brna ve vlastnictví České republiky. Tak, děkuji panu místostarostovi. Otevírám diskuzi. Má někdo dotaz k tomuto bodu? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 3466/20 katastrální území Střelice u Brna. Smlouva bude uzavřena mezi obcí Střelice a státní organizací Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových IČO 69 79 71 11. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu obce podpisem smlouvy. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Smlouva byla schválena. Přistoupíme k bodu 22. Opět smlouva o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek 3466/14 a parcelní číslo 3466/16 KU Střelice u Brna ve vlastnictví České republiky. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových předkládá smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 3466/14 a parcelní číslo 3466/16 KU Střelice. Jedná se o pozemky pod chodníkem a části zeleně, je to ulice Antonína Smutného a ulice Tečická. Podklady najdete v materiálu číslo 18. Rada obce doporučuje schválit uvedenou smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva mezi obcí Střelice a Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Jedná se o pozemek parcelní číslo 3466/14 a parcelní číslo 3466/16 KU Střelice u Brna. Otevírám diskuzi. Má někdo dotaz? Asi nemáte dotaz, protože je to jednoznačný, nabízí nám to zdarma, my ty pozemky obděláváme, ošetřujeme chodníky, takže je to potřeba dořešit, aby to bylo naše, aby to bylo obecní. Prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 3466/14 a parcelní číslo 3466/16 katastrální území Střelice u Brna. Smlouva bude uzavřena mezi obcí Střelice a státní organizací Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových IČ 69 79 71 11. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu obce podpisem smlouvy. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Ano, děkuji, jednohlasné hlasování. Všichni byli pro, ale musím se zeptat, kdo je proti. Zdržel se hlasování. Není tomu tak. Smlouva na uvedený pozemek byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 23. Opět smlouva o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci. Jedná se o pozemek parcelní číslo 27/2 a parcelní číslo 27/3 KU Střelice ve vlastnictví České republiky. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových předkládá smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 27/2 a parcelní číslo 27/3 KU Střelice u Brna. Jedná se o pozemek pod chodníkem před farou, je to ulice u kostela.
Podklady naleznete v materiálu číslo 19. Rada obce doporučuje schválit smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva mezi obcí Střelice a Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových k nemovité věci pozemek parcelní číslo 27/2 a parcelní číslo 27/3 KU Střelice u Brna. Má někdo dotaz? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci pozemek parcelní číslo 27/2 a parcelní číslo 27/3 katastrální území Střelice u Brna. Smlouva bude uzavřena mezi obcí Střelice a státní organizací Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. IČO 69 79 71 11. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu obce podpisem smlouvy. Děkuji. Nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Smlouva na bezúplatný převod uvedených pozemků byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 24 a to je návrh obecně závazné vyhlášky o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Prosím pana místostarostu. V návaznosti na změny v systému odpadového hospodářství v obci vám předkládáme obecně závaznou vyhlášku o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Tato obecně závazná vyhláška upravuje systém odpadového hospodářství na území obce Střelice, přesně definuje jednotlivé druhy komunálního odpadu a určuje místa pro jeho oddělené soustřeďování. Upravuje nakládání s komunálním odpadem vznikajícím na území obce při činnosti právnických a podnikajících fyzických osob. Dále řeší nakládání s movitými věcmi, nakládání s výrobky s ukončenou životností, jejich zpětný odběr a nakládání se stavebním a demoličním odpadem. Tato obecně závazná vyhláška nabyde účinnosti 1. ledna 2026. Rada obce doporučuje předložený návrh obecně závazné vyhlášky o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství schválit. Děkuji. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Má někdo dotaz? Petr Rosíval. Článek 3, který odstavec? Článek 3, odstavec 3a. 3a. Já mám bioodpad. Možná už je to spravený. Já už to mám dobře. Tady je bioodpad, jo? To Ačko. A jo, tam nebylo to asi dopsané, jo. Kolega už si to spravil. Je to překlep. Já vždycky říkám, že nám nahrazuje pana Mareše, protože je takový češtinář, vždycky najde nějakou chybu, tak tady už to spravil. Tak, má někdo dotaz, další připomínku? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje obecně závaznou vyhlášku obce Střelice o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování. Obecně závazná vyhláška o stanovení obecního systému odpadového hospodářství byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 25, a to je dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo na akci Polní cesta C20. Společnost POR AS, zhotovitel uvedené akce, předkládá návrh dodatku číslo 1 ke smlouvě o dílo na akci Polní cesta C20. Předmětem dodatku číslo 1 je změna ceny díla z důvodu přípočtu víceprací, ale také odpočtu neprovedených prací na základě skutečně provedených prací na uvedené akci stavbě. Na základě laboratorních zkoušek nebylo třeba provést zlepšení pláně pomocí hydraulického pojiva vápnění, což je hlavní důvod o snížení ceny tohoto díla.
Předmětem dodatku číslo 1 je snížení ceny díla o 451 635,34 korun českých bez DPH. Nová cena díla, celková cena je 4 512 445,34 korun českých bez DPH. Podklady naleznete v materiálu číslo 21. Rada obce doporučuje předložený návrh dodatku číslo 1 ke smlouvě o dílo se zhotovitelem stavby společností POR a.s. schválit. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud máte dotazy, ptejte se. Jak víte, tato akce byla dokončena, ale i snížení ceny musí být řešeno dodatkem. Na to nás vždycky upozorňuje audit. Nechtěl jsem schválně svolávat zastupitelstvo kvůli tomu, protože se jedná asi o týden. My jsme to řešili, pokud se nepletu, 5. prosince na Mikuláše. Tudíž tato cesta je hotová, můžete se podívat, řešíme tam akorát jiné kanálové vpustí, protože když jsme viděli s kolegem, jak to je zřešeno, tak jsme zjistili, že by se to strašně špatně čistilo. Jo? To jsou normální klasický kanálový poklopy do šachet, tudíž mají i ten litinový rám a ti chlapi, kteří by to pak čistili třeba 2krát za rok, a hlavně před nějakou bouřkou a tak dále, tak by se tam nedostali. Tudíž jsme navrhli změnu a řešíme to s tou firmou POR. Ale teď je tam ten kanál tak, jak to bylo navržený projektantem, ale řešíme změnu a byli jsme na ulici k Myslivně a jsme přesvědčeni, že v té stejné cenové relaci jsou schopni to udělat. Tak jsme to prodiskutovali. To jenom říkám jako informaci, kdybyste tam jeli nebo se tam šli podívat přes Vánoce, tak uvidíte, že ty kanálové poklopy na tom příčným kanálovým žlabu jsou jenom provizorně, řeknu, zatmelený, tak, aby to šlo vyměnit. To jenom je informace pro vás dopředu, abyste věděli, nebo někdo vás třeba upozorňoval, tak abyste o tom věděli. Má někdo dotaz, připomínku? Toto jsem za celou dobu nezažil, že bychom řešili dodatkem snížení ceny. Většinou se řeší více práce, málo kdy méně práce, ale tady na základě těch laboratorních výsledků a změny kameniva to bylo potvrzené a je to zapsáno i ve stavebním deníku, protože jsme měli obavy, nebo aspoň já jsem měl obavy, aby nedocházelo k nějakým, řeknu, statickým porušením, praskání vozovky a byli jsme ujištěni, že ne. Tak je to zapsáno ve stavebním deníku, tak věřím, že tomu tak bude. Tak, někdo má dotaz? Snažil jsem se to popsat všechno. Pokud nemáte dotaz, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo mezi obcí Střelice a společností POR a.s. IČO 43 00 55 60 na zakázku polní cesta C20 Střelice. Cena díla se sníží o 451 635,61 haléřů. Celková cena 4 512 445,34 korun bez DPH. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu podpisem dodatku číslo 1. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dodatek číslo 1 s firmou POR byl schválen. Tak a přistoupíme k bodu číslo 26. A to je dodatek ke smlouvě na svoz a využití recyklovaných složek komunálního odpadu. Společnost Recovera předkládá navýšení ceníku ke smlouvě na svoz a využití recyklovaných složek komunálního odpadu na základě navýšení skládkovného a poplatku ve spalovně. Dochází i k navyšování mzdových nákladů a celkového nárůstu cen. Dalším nárůstem je i svoz tříděného odpadu
od domu, kterou zavádíme. Tento svoz zavádíme od 1. ledna 2026. Jedná se v průměru o navýšení 6 ceny sjednané s firmou Recovera. Podklady naleznete v materiálu číslo 22. Rada obce doporučuje předložený návrh dodatku číslo 12 a číslo 17, včetně navýšení ceníku a jednotlivých příloh ke smlouvě o sběru, svozu a odstranění odpadu, kterou předkládá společnost Recovera AS, schválit. Platnost, pokud to schválíme, bude od 1.1. 2026. Otevírám diskuzi, pokud máte nějaký dotaz. Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo obce Střelice schváluje dodatek číslo 12 a 17 ke smlouvě na svoz, odstranění komunálního odpadu a využití recyklovaných složek odpadu, včetně ceníku číslo 2, 3, 4 a 5 se společností Recovera, využití zdrojů AS, španělská 1073/10, 120 00 Praha 2, IČ 25 63 89 55. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Přistoupíme k bodu číslo 27. Prosím, pana místostarosty. Předkládáme vám novelu směrnice číslo 3/2025 pro užívání sociálního fondu pro zaměstnance obce Střelice. Tato směrnice obsahuje definice, za jakým účelem vznikl tento fond, jaká je jeho tvorba, z kterých financí se může plnit a jeho použití, tedy na co může být čerpán. Rada obce doporučuje předložený návrh směrnice číslo 3/2025 pro tvorbu a používání sociálního fondu obce Střelice schválit. Děkuji. Jedná se vlastně o podporu, nebo bude tato směrnice sloužit pro zaměstnance obce. Jak víte, tak firmy tuto možnost mají. Je to přispění na rekreaci, na sport, na vitamíny, já nevím, na jaký další, na obědy, sleva a tak dále. Je to sociální fond, firmy ostatní tyto směrnice mají. U nás se to tady už delší dobu neupravovalo, tudíž jsme se rozhodli to upravit, protože je potřeba také zaměstnancům i touto cestou, řeknu, přilepšit a pomoct jim finančně. Máte někdo dotaz? Pokud tomu tak není, prosím návrhovou komisi o přečtení. Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje směrnici číslo 3/2025 pro tvorbu a používání sociálního fondu obce Střelice. Děkuji, nechávám hlasovat. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Směrnice byla schválena. Směrnice číslo 3/25 pro sociální fond obce byla schválena. Přistoupíme k bodu číslo 28. Tady bych poprosil Davida Dvořáka. Jistě jste četli jeho mail. Jedná se o zákaz odpalování pyrotechnických výrobků a jejich užívání k provádění ohňostrojových prací nebo ohňostrojů. Dobrý večer. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, předkládám vám návrh obecně závazné vyhlášky, která se týká rozšíření míst, kde je v naší obci zakázáno používat pyrotechnické výrobky. Tento návrh reaguje na nedávnou novelu zákona o pyrotechnice účinnou od 1. prosince 2025, která na základě stanovených objektů a míst chovů zvířat zakazuje používání pyrotechniky prakticky na většině území naší obce. Tady jen pro znázornění, asi to není vidět, že? Každopádně tady si představte Střelice a v těch červených místech je zákaz užívání pyrotechniky stanovený zákonem. Není to věc, kterou stanovuje obec, ale prostě vychází to ze zákonné úpravy.
Protože ale zákon nepočítá s ochranou míst, jako jsou domy s pečovatelskou službou, navrhuji touto vyhláškou přidat dům s pečovatelskou službou na adrese Antonína Smutného 754/87, kolem kterého bude v okolí 250 metrů zakázáno používat pyrotechniku kategorie F2 a vyšší. To je pro představu, to je veškerá pyrotechnika, kromě prskavek, bouchacích kuliček a tak. Takovou pyrotechniku omezit nelze, ani nechceme. Důvodem je především ochrana našich nejstarších a nejzranitelnějších občanů. Rada obce doporučuje předložený návrh obecně závažné vyhlášky obce o zákazu odpalování pyrotechnických výrobků a jejich užívání k provádění ohňostrojných prací nebo ohňostrojů schválit. Žádám vás tedy o podporu tohoto návrhu. Díky. Děkuji Davidu Dvořákovi, který se věnuje této vyhlášce. Otevírám diskuzi k tomuto bodu, protože vím, že je to i pro některé taková choulostivá otázka, kdo má rád ohňostroje. Ale jak jste slyšeli, tak ministerstvo zemědělství stanovilo na základě, řeknu, domácího dobytku, včelstev a tak dále, psů, kde jsou hlášený, tak prostě stanovilo tyto místa a byl tam opomenut dům s pečovatelskou službou, to jste slyšeli, David to vysvětlil, si myslím, docela důkladně. Takže pokud máte někdo dotaz, ptejte se, David je připraven určitě odpovědět. Tak, pan Jan Pernikář. Chtěl jsem se zeptat, je tady ten bod v článku 1, ten bod zákaz podle odstavce 1 neplatí pro pyrotechnické výrobky kategorie F1, což jsou ty prskavky a kolíčky. A potom je tam a pyrotechnické výrobky kategorie F4 a T2, což jsou ty nejsilnější a největší ohňostroje, které se používají. Proč jsou z toho vyňaty? Je to z toho důvodu, že ani ten zákon se toho netýká, protože tady ty velké ohňostroje, řekněme, Ignis Durensis, tak ty jsou schovávány zvlášť ve správním řízení, tudíž to není možné zakázat tady tímhle způsobem. Tam je zvláštní povolovací řízení, takže není možné to omezit. A proč by se tam nemohli použít, jakoby, což je ten termín tiché ohňostroje? Nerozumím, co to je. A tiché ohňostroje, to jsou jakoby nějaký ty římský svíce nebo něco, co nevydává žádný zvuk. Jo, tudíž tam jakoby není ten výbuch, ale prostě jenom tam, jakoby jenom ten oheň tam padá víceméně svou vlastní vahou nebo takhle. Davide, nechceš jít senka? Jestli máš co říct? Nejsem si jistý, jestli rozumím té otázce, jestli se ptáš na tu naši navrhovanou vyhlášku, respektive na ten zákon. Každopádně za mě ta pyrotechnika je nějakým způsobem hodnocená nebo stanovená její kategorie. Buď to spadá do té kategorie, kdy je to možné, nebo to není možné. Jestli nějaká svíce v kategorii F1 nebo F2, nedokážu říct. A já podle toho, co vidím tady, jsou to tiché ohňostroje no sound, je to pyrotechnika, která se řadí jak do F1, do F2, zasahuje i do F3, ale jsou jakoby tichá, tudíž nikoho neruší a mezi těmi domy by si to klidně mohli používat i na těch. Nevidím v tom problém, proč by to nemohlo být povoleno, že bychom tam dali jenom jakoby výjimku na použití těch tichých. Já osobně nechci jít žádnou cestou výjimek na nějaké jednotlivé výrobky a pak zkoumat ty obaly, jestli to vlastně spadá do toho nebo ne. Ti výrobci, respektive nějaké normy, asi dobře jsou schopni posoudit, do jaké kategorie to spadá, ať už, protože může se jednat, předpokládám, nejedná se jenom o hluk, ale jedná se i o nějaké záblesky nebo celkově ty efekty, takže bych to nějak nekonkretizoval a zůstal v tom rozdělení, ať už toho zákona nebo té vyhlášky. Jo, i ten okruh těch 250 metrů vychází ze stejného, nebo stejný okruh je stanovený tím zákonem, takže nechceme to nějak jako rozpitvávat nebo tady stanovovat nějaké zvláštnosti. To se týká i tady těch výrobků. Takže děkuji Davidu Dvořákovi o vysvětlení.
Má někdo další dotaz? Pan Perníkář? Já jsem si tady našel nějakou k tomu vysvětlení. A vlastně ta tichá pyrotechnika, vlastně minimální hluk, nevytváří žádné detonace, zvuk je tlumený obvykle jen při výmetu na oblohu. Vizuální efekty jsou pestré barvy, to je klasika. Ohleduplnost, je to šetrný k domácím zvířatům, dětem i starším lidem. Jsou tam i menší zplodiny, tudíž je to šetrnější k životnímu prostředí. A typy jsou to nějaké jenom ty fontány, a kompaktní baterie, gejzíry, římské svíce a prskavky. To si myslím, že jako lze bez problémů tam jakoby napsat, že je povolená jakoby tichá pyrotechnika. Tak, pokud už nemá ještě Robert Štrebinger. Možná k tomu drobnou poznámku, jestli pan Perníkář má nějaký pozměňovací návrh, tak ať navrhne jeho znění. Jenom upozorňuji, že ten zákon o pyrotechnických výrobcích, ten termín tichá pyrotechnika nikde nereguluje, takže bych si při koncepci toho pozměňovacího návrhu dal potom pozor na to, ať jsme v souladu se zákonem. Děkuji. Takže děkuju i Robertovi Štrebingerovi. Má někdo další připomínku? Pokud tomu tak není, já se přiznám, že je to tak obecně napsáno. Prosím teda o přečtení, když tak bychom to, Davide, to usnesení upravili. Můžu poprosit? Zastupitelstvo obce Střelice schvaluje obecně závaznou vyhlášku obce o zákazu odpalování pyrotechnických výrobků a jejich užívání k provádění ohňostrojných prací nebo ohňostrojů. Stačí to takhle všeobecně? Tak, jo. Já si myslím, že ano. Proto nechávám hlasovat. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se hlasování. Pan Perníkář se zdržel. Tak prosím, aby to bylo zapsáno. No, to je až bude, to je jako s každou vyhláškou. Až bude městská policie, až bude nějaký orgán, který bude moci ty pokuty vymáhat. Já nebo pan místostarosta to prostě nemůžeme vymáhat. Jo. Takže až bude městská policie, tak jak jsem řekl, můžeme si je pozvat. Tak. Jako každý jiný, ano, přesně tak. Tak. Tento bod máme schválený a přistoupíme k různému. A jak jsem navrhoval, tak je tam nákup pozemku od Správy železnic, pozemek 3465 15 KU Střelice u Brna. Jedná se o pozemek pod částí chodníku, jenom zdůrazním, před Strážním domkem, když jdete k zámečku, je to ulice Tečická. My jsme schválili, že ho chceme, ale neznali jsme cenu. Teďka za 24 metrů čtverečních nám Správa železnic tento pozemek nabízí za 20 000 korun českých. My jsme o tom diskutovali na pracovním setkání a shodli jsme se na tom, že Rada obce bude pověřena dalším jednáním o snížení ceny. Proto jsem to navrhl v různým a chtěl bych, aby v usnesení to takto zaznělo, že zastupitelstvo obce pověřuje Radu obce jednáním se Správou železnic o snížení ceny toho pozemku parcelní číslo 3465/15 KU Střelice u Brna. Protože jsme se shodli, my ten pozemek až tolik nepotřebujeme, může si ho koupit majitel toho strážního domku, protože to je vlastně vstup, řeknu, k tomuto strážnímu domku. On se dotýká toho chodníku. Kdyby obec ten chodník spravovala, a já doufám, že k tomu asi taky jednou dojde, že by se to mělo nasvětlit, ten chodník by se měl pořádně udělat, tak ho můžeme potřebovat jako obec, ale ne za každou cenu. Jo? 20 000 za 24 metrů, to si myslím, že je docela dost. Pozemek pod chodníkem částečně, nebo dotýká se chodníku. Takže budeme jednat o snížení ceny, pokud s tím takto souhlasíte. Jendo, máš to nějak napsaný?
Jo, vidíš to, já jsem to tam i napsal, tak je to dobrý. Zastupitelstvo obce Střelice pověřuje radu obce dalším jednáním se státní organizací Správou železnic IČ 70 99 42 34 o snížení kupní ceny 20 000 Kč za pozemek parcelní číslo 3465/15, výměra 24 metrů čtverečních. Tak, nechávám hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Tak budeme nadále jednat se Správou železnic. Tak a teď ještě v různém, jak jsem zmiňoval při schvalování programu, tak je zápis kontrolního výboru číslo 12 a 13. Poprosil bych paní Bartoňovu a potom pana místostarosty, kdyby vysvětlil nějaké vysvětlivky k tomu. Tak, děkuji. Tak děkuji ještě jednou, hezký večer. Já také děkuji za předání zápisu jednání z kontrolního výboru. My jsme se potkali za poslední dobu 2krát v červnu a v prosinci. A protože zkoumáme nejen usnesení rady obce, zastupitelstva, ale nakonec i zápisy ze stavební komise, což je novinka a já to osobně velmi vítám, tak jsme tady měli pár podnětů vlastně předáno na pana starostu a místostarostu. A zjednodušeně zapsáno v radě obce jsme si všimli, že chyběly teda, nebo jsme nedohledali nějaká usnesení a hlasování. To jsme si ale potom vysvětlili nebo vysvětlíme. To bych, pardon, já to jenom vysvětlím. Kolega nebyl na té radě, on přijel z dovolené a vlastně zaslal pracovní verzi, tudíž kterou mají radní a nebylo to konečný, nebylo to ani podepsaný. Jo? Takže toto se omlouváme, došlo k takovému omylu. Došlo k nápravě, už to myslím máme, takže my se to potom moc děkuji. Přesně tak, jeden bod bychom měli. A pak na radě číslo 74 rada obce projednávala podnět občanů z Vršovic, kdy měli zájem o to, aby obec se zastala lidí vlastně a vzhledem k tomu, že vlaky projíždějí jen stanicí Střelice, nádraží Střelice, tak zaslali podnět, jestli by bylo možné, aby zastavili i v těch Střelicích, jak pan Štrebinger zjišťoval, je to jen pár vlaků, možná 4 za celý den, ale pár, no. Ale že to zkrátka nedává smysl a v podstatě jsme nedohledali nějakou zpětnou vazbu od Kordisu, kam rada obce tento podnět zaslala. Tak jestli k tomu máte nějaký doplňující Kordis to informace, poslal, jsem si toho vědom. My jsme koncem srpna na základě skutečně připomínek občanů z Vršovic, tak jsme přeposlali a obec souhlasila s tím, aby Kordis toto dořešil, aby ty vlaky zastavovaly i na horním nádraží, na hlavním nádraží ve Střelicích. Kordis nám odpověděl, jsem si toho vědomý a pokusíme se to opravdu zveřejnit, tu odpověď. Je to celkový, jak obce postupně tam ty připomínky zasílaly. Jo? Nejsou tam jenom Střelice, ale vždycky jsou Střelice a vysvětlení, Troubsko, Omice a tak dále. Děkuji. Jo, tak to se pokusíme dohledat a zveřejnit. A pak jsme zpětně požádali také o zaslání zápisu ze schůzek stavební komise. Za to také děkujeme, ale neměli jsme čas se podívat, ale v podstatě máme tady doporučení pro radu obce, aby vyhodnotila, zda stavební komise plní funkci poradního orgánu, protože vlastně z těch posledních let i vlastně z těch zápisů vyplývá, že rada obce především úkoluje stavební komisi takovými těmi soukromými investičními akcemi, ale co se týká obecného zájmu, nějakých obecných prostor, tak stavební komise se buď dostane k hotovému projektu nebo k hotovému záměru, anebo vůbec. Tak z tohoto pohledu jsme chtěli, aby obec si opravdu ujistila, jestli využívá v plné v podstatě funkcionalitě tady stavební komisi, pokud tam máme odborníky a mají zájem pomáhat. Ano, já souhlasím s závěrem nebo s bodem kontrolního výboru. Bylo možná ze začátku mým opomenáním, že jsem neposílal do kontrolního výboru včas ty zápisy, stát se mě to mohlo, to uznávám. Snažil jsem se tomu
polepšit trošičku, nicméně té práce je poměrně dost a ne vždycky si na to vzpomenu. Budu se snažit se polepšit v tomhle směru. Co se týká vyhodnocení práce stavební komise radou, to musíme nechat na radu. Já za sebe můžu říct, že pokud je nějaký problém, se kterým rada obce potřebuje další poradu, konzultaci, tak se určitě na stavební komisi obrací. Pokud se jedná o nějaké detaily, který nedokážu teď říct co, a je potřeba to projednat, tak to v komisi projednáme. Zase záleží na radě, co všechno do té komise posílá. Já to neovlivňuju, jsem jenom jeden z členů rady a nedokážu posoudit, co všechno rada vyřeší správně a co potřebuje ještě zkonzultovat. Takže tohle rada musí projednat na dalším zasedání pravděpodobně. Stačí tak? Prosím. Tak, děkuji za vysvětlení panu místostarostovi. Ještě Robert Strebinger, člen kontrolního výboru. Já moc děkuji paní Bartoňové, abych jenom doplnil ještě, že jsme se i v rámci kontrolního výboru, myslím, shodli na tom, že ta naše pravomoc je kontrolovat dodržování předpisů orgány obci a výbory, že u těch komisí asi máme jenom poradní hlas, porušení žádného právního předpisu jsme nikde nezhledali. Samozřejmě je to na těch orgánech obce, které si ty komise zřizují, v tomto případě rada, aby primárně teda primárně kontrolovali, jestli ty komise fungují správně nebo ne, a také, aby se rozhodovali o tom, jaké kompetence těm komisím svěří. Takže toto je spíš v rovině teda nějakého našeho doporučení. Děkuji. Tak děkuji Robertu Strerbingerovi. Má někdo k této záležitosti dotaz, připomínku? Pokud tomu tak není, tak jenom zastupitelstvo obce bere na vědomí zápis kontrolního výboru číslo 12 a 13. To tam jenom prosím dopište. Jo? Výborně, je to tam. Tak, skvělý. No a já otevírám diskuzi pro zastupitele, pro občana, pro jednoho občana dneska. Můžete se ptát, dotazovat. Paní Bartoňová. Ještě jednou děkuji. Já jsem se chtěla vrátit ještě asi k cyklotrase na Troubsko. Vlastně je to novinka v rozpočtu, dívali jsme se na studii zatím. Vedla by naproti Čepru podél silnice, pak by se muselo křižovat hlavní cestu a jít vlastně... Pardon, já jenom opravím, není to studie, je to už opravdu projektová dokumentace ke stavebnímu povolení. Na té se teďka bude pracovat a je to v rozpočtu na rok 2026. A je tam rozpočet 800 000 korun. A já vím, že já jsem se snažila, nebo vždycky se snažím prosadit, pokud můžeme zachránit strom, tak ho zkusme zachránit, od čase to teda nedaří. A tady je jasné, že budeme muset, pokud by obec chtěla dělat tu cyklostezku, tam to bude tak se budeme cyklostezka. snažit asi ušetřit. Tak předpokládám, že tam asi bude jen nákup toho, řekněme, toho potřebného Těch pozemku. pozemků je tam bohužel hodně. Jo. A pak jsem se vlastně chtěla zeptat, jak bude řešena bezpečnost toho přechodu, nebo protože já se obávám, že zrovna v tom místě, kde to je nakresleno, že se to má vlastně křížit s tou hlavní cestou, takže je to tam hrozně ošemetné. Tam už někteří přidávají při výjezdu z obce, nebo ještě neuberou, když jedou do obce, jestli tam bude nějaké zabezpečovací zařízení. Určitě to bude nasvětlené, tam bude končit veřejné osvětlení, ono to nejde nasvětlit až do Troubska, ale bude to nasvětlené určitě až k tomu přechodu, nebo přechodu, přejezd pro cyklisty, přechod pro chodce. Je to předmětem zhotovení té projektové dokumentace. Samozřejmě k tomu přistoupit a navrhnout tak, aby to bylo co nejbezpečnější. To znamená rozhledové vzdálenosti, aby to splňovalo ty podmínky a tak dále.
Určitě tam nebude semafor, jo? To vám můžu říct už dopředu. Ale nedokážu teďka z tohoto místa říct, jak to bude co nejbezpečněji provedené. Možná zpomalení dopravy třeba. Jsem si říkal. Určitě to, ale myslím si, že projekty pana inženýra znáte a že se opravdu bude snažit to dělat odpovědně a určitě se na to ještě podíváme. Jo? Slibuju, jak to bude připravený. Někdy do března si troufnu říct, že na tom opravdu intenzivně dělá a my budeme řešit během roku výkupy pozemků. S Troubskem budeme to řešit. Už jsme v kontaktu s těma majitelama těch pozemků, tak uvidíme, jak to navrhne. Teď vám to neřeknu, opravdu ne. A pak jsem ještě chtěla říct, že asi si to všímáme všichni, jo, ta vizuální stránka podle mě taky důležitá a při vjezdu do obce tam máme několik informačních tabulí, každý pes jiná ves, jestli by se obec nechtěla už pustit i do tady těchto cedulí a vlastně sjednotit systém těch, řeknu, cedulí jako průmyslové zóny a udělat to tam, aby to nehyzdilo, naopak, aby to jako sloužilo a přinášelo jako i potěchu oka. Já s váma souhlasím, ano, tenkrát jsme společně řešili ty ulice, mluvili jsme o tom, pak k tomu nedošlo. Je to jedna z věcí, které jsme nezrealizovali. Můžeme na radě se o tom pobavit. Souhlasím, bylo by to velmi dobrý to sjednotit, aby to opravdu vypadalo a smysluplně to splňovalo ty směry těch firem. Teď nedokážu říct, jo. To je jenom podnět. Ale je to podnět, budeme se tomu věnovat. Děkuji. Tady ještě pan místostarosta má něco? Já to jenom doplním. My jsme se už v loňském roce bavili s panem starostem o tom, že těch cedulí, řeknu zbývajících po mnohých firmách a podobně, je v celé obci dost. Už jsem si udělal jednoduchý soupis těch, které firmy neexistují, nebo je ten reklamní panel, nebo co to je, jak to nazvat, nepřesný, neúplný, nečitelný a to budeme chtít, a nikdo za to neplatí, a to budeme chtít po těch majitelích těch firem, můžu to tak říct, aby je buď odstranili, nebo si to místo od obce nějakým způsobem pronajali. Ale je tady spoustu takových, však jezdíte kolem všichni přes obec, takže to vidíte, takže o tomhle už máme jednoduchý soupis. Zaměříme se teda ještě tady na tu část bokem, nevím, jak je to s umístěním těchto panelů na soukromých pozemcích, protože oni to mají tam vesměs na tom kraji, kde je už pozemek Čepra. Musíme se na to podívat, tam jsem nebyl, to je pravda, že tam je to taky, ale takový, jak správně zaznělo, každý pes jiná ves. Ještě jenom doplním, my jsme se tomu i jako rada věnovali, jo, ale nedotáhli jsme to do konce, protože tam se jedná taky o tu realizaci, o to financování. Buď to zaplatí obec, anebo se na tom budou podílet ti podnikatelé, kteří vlastně tím způsobem tam mají reklamu a směr té firmy. Takže je to zatím nedořešený, ale za mě by se na tom alespoň částečně mohli podílet. Ale říkám, otevřeme to téma opět na radě obce. Máme se nad čím zamýšlet, že Peťo? Tak je to dobrý. A David tak kýve hlavou, že ano, taky a pan místostarosta si to bere za úkol. Je to dobrý. Tak další podnět, pan Perníkář. A chtěl jsem zeptat, jak dopadlo vlastně jednání s Gen Agro Říčany. Tak, já jenom mám od té firmy, co ji dělala, to německá firma, tady v České republice mají sídlo, jsem se díval někde ve Starém Městě. Teď přiznám se, že jsem je honil, dostali jsme podklad až dneska, někdy ve 3 hodiny, to jsem mu vyvolával, naštěstí mě to ten pan Studený vzal. Vedli jsme spolu docela dlouhou diskuzi, protože jsem slíbil, že dneska alespoň něco předložím. Tak on s tou firmou skutečně jednal. Já to pošlu té teď to jméno mě vypadlo, firma Odor, tak, do Prahy, aby se na to podívala. Můžu vám to tady ukázat. On ten proces je tady popsaný německy, možná Robert by to přeložil fundovaně. My jsme to dali do Google překladaču, Lucka byla rychlá, takže ty podklady tady máme, alespoň ty úvodník, řeknu v krátkosti, ale s panem Studeným jsem říkal, že opravdu se, tak jak vám to slibuji, tak se chci zasadit o to, aby ta pračka vzduchu byla zrealizovaná, teď to říkám úplně nahlas.
prostě do letních měsíců, to za mě znamená do konce května, nejpozději, aby byla zrealizovaná věcně. On je slíbil, to víte, jak to je s těma firmama, ale já mu věřím v tomto po dnešním jednání, že opravdu ta firma ze Starého Města na tom bude pracovat. Já se s nimi chci sejít, chci být u toho a prostě opravdu chci se zasadit, aby to příští rok na ty letní měsíce za mě do konce května nejpozději fungovalo. Doufám, že mě pan Studený slyší, protože jsem říkal, aby se díval na to zastupitelstvo, protože s tím i já mám problém. A teď docela mě tady toto vadí. Nerad prostě, že to tady musím takhle říct, že to slibuji, že to bude a nakonec máme všeobecné podklady, ale skutečně věřím tomu a tady s panem místostarostem budeme chtít s nimi osobně jednat. A tak, jak jsem řekl, budu trvat na tom, aby to do toho konce května bylo. Já vám tady ukážu. Tady rozdám aspoň, co mám. No, to neštěstí v angličtině. Je to v angličtině, fakt je to v angličtině. My jsme si to přeložili. Sorry, omlouvám se. Tak. A ty jsi dobrý angličtinář taky. Tak. Je to víceméně tak, jak jsme se o tom bavili, řeknu přírodní filtrace, kdy ten vzduch by skutečně se měl vyčistit v té vodě a pak je tam, řeknu, nějaký rošt a na tom roštu, na té vodě je přírodní filtrace, je to nějaká, teď to nedokážu, substrát nějaký, přes který ten substrát by ten vzduch, ten zápach by se měl jednak v té vodě, pardon. Ten zápach by se měl jednak zachytit v té vodě, kterou budou muset měnit, ale také, řeknu, tak jak jsem řekl, ta voda má být zakrytá roštem, tam je to na těch fotkách vidět, a má to být jakoby přírodní filtrace do filtrování toho vzduchu. Jsem si vědom, že to a i po diskuzi s tou paní z Prahy nebude nikdy na 100%, ale za mě, kdyby to bylo 70-80%, tak by to bylo výborný. Že by to opravdu nemělo ten zápach prostě těm lidem každodenně, tak jak to teďka v letních měsících je cítit, tak by to nemělo být cítit. Takže věřím tomu a skutečně to tady říkám otevřeně, že budu chtít, aby to bylo zrealizováno do konce května. Jako fyzicky zrealizováno. Zjišťovali jsme podrobnosti tady na tuto věc, tam bude pouze nějaký souhlas životního prostředí, nemělo by to být předmětem, řeknu, stavebního povolení, ale pouze nějakého ohlášení, kde by se k tomu mělo vyjadřovat životní prostředí. Tak Roberte, je to tak, jak jsem řekl? V podstatě věci. %95. Tak to děkuju teda. Teďka opravdu víc k tomu nedokážu říct, jo. Ale budeme skutečně s nimi v kontaktu a budeme teďka po novém roce honit. My jsme se tady bavili, že k tomu bude vypracovaná projektová... Bude. Po novém roce. Bavili už před... Toto je vlastně stažený z webu. Je to přímo od té firmy. Já se dívám na ty filtry, jaká kapacita těch filtrů tam bude a tohle, protože jenom podle těch obrázků, tady jsou filtrační laguny ve skutečnosti. Dobře, já se na to je do filtrační laguna, jo, jakoby. To není jako... Pane Smištík, jakmile budu mít podklady, tak já vás volám jako zastupitele, ale zatím nemáme ty podrobný. A jak jsem řekl,
No právě, že na tom začnou pracovat. Ujištěná, že ten projekt bude. A toto není zase... Já se k tomu vrátím. Stále říkám, že je to... Na další zastupitel. Dobře, ale jaký sankce jim obec může dát? Žádné sankce. My nemáme žádný, řeknu, pravomocný nějaký rozhodnutí, aby jsme jim to řekli a dali jasně, musíte to udělat. To je skutečně jejich dobrá vůle. Ano, mě to taky vadí a dneska ten rozhovor byl docela dlouhý a řekl jsem, že chci první týden v lednu se setkat a chci to řešit. A teď si to beru jako hlavní úkol na příští první, řeknu, půlrok a budu chtít, aby to opravdu do toho června bylo. Nevím, vy furt jednáte, ale oni vlastně si z nás furt dělají staré. Dělají. Probíráme to tady celý volební období, když to vezme. Kam jsme se posunuli? Akorát vás to stálo hromadu času všechno, ale vlastně z té protistrany vám tady pošlo něco, co tamhle si vytisknou během 2 minut z nějaké webové stránky. Je to přímo od té firmy. Tam není posouzení kapacity, vlastně, kterou musí ofiltrovat. To všechno bude. Jo. Musí to být. Na tom nikdo vůbec nepracoval a vlastně jenom zase nás chce utěšit. Tak potom se musíme těch lidí zastat a budeme muset jít do soudního sporu jako obec, která bude garantem těch lidí a znečišťování životního prostředí, protože jinak už jako s tou firmou není možný tady fungovat. Pane Smištík, ještě vydržme do toho května, který jsem... Hraníte, ale to smrdí dennodenně. Teďka v zimních... Já vám jenom chci říct, když se chcete s někým dohodnout, tak to někdy trvá roky. Víc Nová ulice a tak dále. Oni ty jednání nejsou jednoduchý. A musíte umět se snažit domluvit. Jinak jdete do soudního sporu. A nemáte jistotu, že vyhrajete. Nemáte. To jsou právní spory a nemáte jistotu. Bude vás to stát spoustu peněz a můžete to prohrát. Ale to je to krajní řešení. Na prvním místě je potřeba se domluvit. To je první místo. Já dělám pro to maximum. Ano, ustoupil jsem několikrát, ale já vám tady říkám teďka docela nahlas, že termín do 31. května pro mě platí. Prostě chci do června, aby ti lidé, co bydlí na dolním konci, tak aby to zlepšení bylo znát. Už víc k tomu teďka neřeknu. Mě to taky štve. Vidíte, že jsem se teďka i rozčilil, ale tak nějak přátelsky. Štve, že ta firma vlastně funguje na to. Tady všichni se nějak tomu věnují, ale ta firma vlastně si dělá na stranu. Jo? Která tady tvrdila, že 21. století zemědělci není nic problém. A vidím, že vlastně se schovávají a... Jo. Dívejte, já v tuto chvíli vám nemám co nového říci. Mrzí mě to, ale opravdu jsem vám tady řekl ty informace, na kterých budu trvat. A fakt na tom budu trvat. A po novém roce jsem řekl, že věřím, že se ještě potkáme, protože jste docela rozčílený, tak se ještě potkáme do Vánoc a budu chtít znát termín v prvním týdnu, kdy se potkáme s těma projektantama, s tou firmou ze Starého Města. Tak, víc vám k tomu teďka už neřeknu. Tak, děkuji za dotaz pana Pernikáře. Máte někdo další dotaz? Tady Petr Rosíval. Já bych jenom chtěl poděkovat panu starostovi, místostarostovi, radě obce a zastupitelům za dotaci pro střelické hasiče, protože nemohl jsem se k tomu nějak vyjadřovat předtím. Ta dotace nám určitě hodně pomůže k nákupu toho auta. Nějakým způsobem bychom na to asi vydělali časem sami, ale byl by to běh na poměrně dlouhou trať a víte, že my nežádáme moc, ale teď už nás to velice trápilo to auto, takže z toho důvodu jsme teďka žádali víc a za to moc děkuju. Tak, děkuji starostovi hasičů Petrovi Rosívalovi. Máte někdo další dotaz? Dneska tady není tolik občanů a občané nemají žádný dotaz, tak tím pádem mi dovolte, abych na závěr vám všem poděkoval za účast na dnešním jednání zastupitelstva obce. Vážení zastupitelé, děkuji vám za váš vstřícný přístup a celoroční spolupráci.
Mé velké poděkování patří všem radním a také mým kolegyním a kolegům z obecního úřadu za velmi dobrou a milou spolupráci, dnes už řeknu v uplynulém roce 2025. Bez nich bychom schválené úkoly a mnohé projekty dotační nemohli nikdy dokončit. Každý máme svůj podíl na těchto zrealizovaných projektech. Moc vám za to děkuji. Velký dík patří také našim manželkám a rodinám za trpělivost a vstřícnost. Přeji vám všem Vánoce plné pohody a radosti, mnoho zdraví, štěstí a úspěchů v novém roce 2026. Děkuji a tím končím dnešní zastupitelstvo.